tak je pravda, že byl odvolán pan ředitel nemocnice, který tady tu nemocnici vedl dlouhá léta. Pro občany Ivančic je ta nemocnice velmi důležitá. Poslední léta mají lidé strach, že ta nemocnice opravdu bude nějakým způsobem omezena a nechci říct zrušena, prostě to, o tom slovu nechceme tady vůbec ani slyšet. 2 měsíce před volbami byl odvolán pan ředitel. To, o co kraj usiluje, tak je vlastně forma krajské akciové společnosti. Já osobně tady tuto formu odmítám. Lidé mají strach, co vlastně s tou nemocnicí bude dál. Opravdu dětské oddělení tady velmi chybí, protože když vám onemocní dítě, nebo se stane, že třeba jdete s dítětem k praktické lékařce, ta si s ním neví rady, tak musíte sednout do auta a jet, pokud máte auto, tak jet do Brna. Myslím si, že tady v Ivančicích je tak velký region, že ta nemocnice by si to dětské oddělení zasloužila. Takže stačilo.